Ta žena se zpravidla nedozví hned, že se jedná o nádor, že se jedná dokonce o zhoubný nádor. Ona se od terénního onkologa dozví, že její vaječník nebo vaječníky, to znamená ta parametria, jsou nějakým způsobem patologicky změněná, že tam je zvětšení toho útvaru a že nelze vyloučit, že se může jednat i o nádorové onemocnění. No a samozřejmě strašně záleží na tom praktickém onkologovi v tom terénu, aby ji co nejrychleji nasměroval tam, kde probíhá velmi dobrá onkogynekologická operativa a tam by ta pacientka měla skončit, protože prakticky až na tom chirurgickém stole gynekologickém při operaci zjistí, ano, tohle je benigní cysta, ne, pozor, tady se skutečně jedná o nádor. A čím ten tým těch lékařů umí lépe operovat, tím zvládne i rozsáhlejší nádor. A na míře radikality tohoto výkonu jednoznačně závisí prognóza té pacientky. Takže by to měly dělat onkochirurgické, onkogynekologické týmy, které v tom mají obrovskou zkušenost, to jest odoperují těch žen co nejvíce. Tam to není o tom, že já nevím, někdo někde je chytřejší nebo hloupější, ale když někdo něco dělá stále, má obrovskou zkušenost a umí udělat dobře i odnětí uzlin, tak je to v pořádku. Takže delegace té pacientky na správné pracoviště a pokud to ten terénní gynekolog neudělá, pak to nezbyde na tom, než že ta žena si popátrá sama a třeba si na Linkosu najde, kde taková pracoviště jsou a vyhledá je a požádá teda o druhý názor, nechá se znova vyšetřit gynekologem už v tom centru a tam už potom se o ní postarají, tak by to běžet mělo. Nejhorší je, když ta žena to jaksi nechá to být i ten terénní gynekolog a ona přijde potom pozdě už s diseminovanou chorobou, která se pochopitelně léčí podstatně hůř a vyléčit se prakticky nedá. Zatímco iniciální stádium lze radikálně odoperovat, eventuálně zajistit chemoterapii a ta pacientka má daleko větší šanci na delší přežití nebo dokonce i na vyléčení. Ve své podstatě v současné době pro léčbu nádorů vaječníků stále dominantní terapie a rozhodující je léčba chirurgická a dále můžeme využít klasickou cytostatickou terapii a dneska existuje i možnost využití cílené terapie, která musí být správně indikovaná a to se děje samozřejmě v těch komplexních onkologických centrech, v onkogynekologických týmech, kde by u toho měl být jak onkolog, samozřejmě gynekolog, kteří navolí správný postup, jestli na prvním místě u takové ženy bude indikovaná léčba spíše systémová a pak operace, nebo jestli rovnou operace, jak stanovit diagnózu, jestli třeba laparoskopicky odebrat vzorek tkáně. To už by se mělo dít v týmu, hlavně je důležité, aby se ta pacientka do toho týmu dostala a byla takto správně, vlastně prošla tím rozhodovacím procesem lidmi, kteří to opravdu dělají. Ono to už probíhá to z řady menších pracovišť. Ti zodpovědní lékaři, kteří pracují v těch regionech, sami cítí, že potřebují konzultovat a řeší to tak, že buď dojíždí osobně na naše indikační semináře, což je samozřejmě časově náročné, nebo se píšou epikrízu, vylíčí vlastně, jaký je stav a nález toho pacienta, mailem nám pošlou, eventuálně zatelefonují, nebo kombinace obojího. A my na základě toho se domluvíme, že ten pacient bude léčen takovým způsobem, který může realizovat region, nebo naopak, že třeba bude vyžadovat cílenou terapii a že ho převezmeme do péče do centra. A tam zase nastupuje ten další problém, že by ty peníze ale pak měly přijít za ním, aby to centrum nebylo stále více zatěžováno pacienty, protože pacientů stále přibývá, takže těch rozléčených, neb jsme v léčbě úspěšní, tak samozřejmě těch lidí, kde probíhá léčba, je stále více a ty náklady neustále rostou.
může se obrátit na naší ambulanci, přinést veškerou dokumentaci a my máme konzultační hodiny, kdy ten pacient přijde, řekne, mě navrhli ten a ten postup, co si o tom myslíte, jste s tím srozuměni, myslíte, že ten postup je správný, nebo byste ho nějakým způsobem raději upravili. Tahle možnost je a může se o tu konzultaci přihlásit i sám pacient. Dělají tak buď telefonicky pacienti, anebo přes mail nemocnice.